Prabhupada ki jai, Sankirtan Yaki ki jai, Nanta Koji Vaishnava Vrinda ki jai, Antarat Srimad-bhagavatam ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Is it text 38? 37. Reading from Srimad-Bhagavatam, second canto, first chapter, entitled The First Step in God Realization, text 37. Dnes druhé spisu Bhagavatam první kapitoly s názvem První krok v realizaci Boha sloku 37. Brahmananam kshatrabhujjo mahatma. Brahmananam kshatrabhujjo mahatma. Vidurangeshita Krishna varnaha. Vidurangeshita Krishna varnaha. Nana bija ganopapano. Nana bija ganopapano. Dravyatmaka karma vitana yoga. Dravyatmaka karma vitana yoga. Také podléhají Pánu a proto je povinností každého dostupnými prostředky vykonávat oběti pro jeho potěšení. Význam tento verš jednoznačně vyzdvihuje monoteismus. Vědecká literatura se zmiňuje o vykonávání obětí mnoha polobohů pod různými jmény, ale tento verš jasně říká, že všichni polobozi jsou zahrnutí v těle nejvyšší osobnosti božství. Jsou to jen nedílné části původního celku. A stejně tak všechny třídy lidské společnosti, brámanové, inteligence, kšátriové vládci, vajšové obchodníci a šudrové dělníci jsou zahrnuty v těle nejvyššího. Všem se proto doporučuje taková oběť, která dostupnými prostředky potěší nejvyššího. Nejobvyklejší je oběť přečištěného másla a obilí, ale lidská společnost s postupem doby vyrobila přetvářením surovin z hmotné přírody nepřeberné množství věcí. Lidé se proto musí naučit obětovat nejen přečištěné máslo, ale šířit slávu Pána i s ostatními věcmi, které vyrobí. To přinese lidské společnosti dokonalost. Inteligentní lidé neboli brámanové mohou tyto oběti podle pokynů předcházejících áčárů řídit. Vládnoucí třída k ní může vytvořit všechny potřebné podmínky. Třída vajšů neboli obchodníků pro ně dodá své zboží a třída dělníků neboli šudrů poslouží svojí prací k tomu, aby se úspěšně uskutečnil. Vzájemná spolupráce všech tříd lidí tak umožní provádět oběť doporučenou pro tento věk, to je společné zpívání svatého jména Pána, což přinese dobro lidem celého světa. Om Gyanatimrandasya Yanandana Salakaya Chaksurum Militam Yena Tasmai Sri Gurave Namah. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Nadati Swapadantikam Vandeham Siguro Sri Yutapada Kamalam Sigurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Sri Visakam Vitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishavana Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpa Tarubhyascha Sakripa Sindhubhyascha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah.
Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavrinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're continuing the description of the Virata Purusha. Pokračujeme s popisem Virata Puruši. The universal form of the Supreme Personality of Godhead. Vesmírné podoby nejvyšší osobnosti božství. And we begin to continue to understand how everything is related to the Supreme Personality of Godhead. Začínáme dále chápat, jak se všechno pojí s nejvyšším pánem. How nothing within this entire creation is independent of the Supreme Lord. Nic v celém tomto stvoření není nezávislé na nejvyšším pánu. And not only that everything has its origin in the Supreme Lord, Nejen, že všechno má svůj původ v nejvyšším pánu. In terms of the creation, Z hlediska stvoření. but that it also still now is totally dependent on the Supreme Lord for its existence. Že je to i nadále, i teď plně závislé na pánu, co se týče své existence. So we understand how the Supreme Lord is very intimately connected with every aspect of material existence. Takže chápeme, jak nejvyšší pán je blízce spojený s každým aspektem hmotné existence. Ultimately, the material nature is also created for the purpose of the Supreme Lord. V konečném smyslu i hmotná příroda je vytvořena za naplněním záměru pána. Although not based on the desire of the Supreme Lord, Když ne na základě touhy nejvyššího pána, but rather due to the desire of the living beings. ale kvůli touze živých bytostí. When the living beings desired to be independent of the Supreme Lord, then the Lord arranged for the material world. Když živé bytosti přáli být nezávislé na nejvyšším pánu, tak on zařídil hmotný svět. Therefore the material world in itself is not a pleasing arrangement to the Supreme Lord. Že hmotný svět není pro nejvyššího pána něčím příjemným. But because the living being has this desire for independence, all right, it is here. Protože živá bytost má svou touhu po nezávislosti, tak dobře, má to tady. The Lord has provided. Nám to poskytl. And by reading Srimad-Bhagavatam, we understand how far the dependence goes upon the Supreme Lord. S čtením Srimad-Bhagavatamu chápeme, jak daleko až sahá ta závislost na nejvyšším pánu. Some philosophers have a remote concept of God. Někteří filozofové mají takový vzdálené pojetí Boha. He creates and after that he is far away. Tvoří, ale potom už je daleko. But through Srimad-Bhagavatam, we can understand how closely connected we are to the Supreme Lord. Ze Srimad-Bhagavatam můžeme chápat, jak blízce jsme spojeni s nejvyšším pánem. That everything within this world, not a blade of grass, moves without his will. Všechno v tomhle světě, ani stéblo trávy se nepohne bez jeho vůle. And that our bodily functions are also dependent on him. Naše tělesné funkce také závisejí na něm. Without the Supreme Lord, his sanction, we can't do anything. Bez svolení nejvyššího pána nemůžeme dělat nic. And therefore at every moment we are encountering the Supreme Lord. Proto se s každým okamžikem setkáváme s nejvyšším pánem. For the devotee, this is very nice. Což pro oddaného je velice pěkné. And the devotee sees everywhere the hand of the Supreme Lord. Oddaný všude vidí ruku nejvyššího pána. And sometimes may even see the face of the Supreme Lord. Někdy může vidět dokonce i tvář nejvyššího pána. So in this way, as we discussed previously, we are looking at the universe together with Srila Prabodhananda Saraswati Thakur as Vishwampurna Sukhayati. Jak jsme už zmínili, tak společně s Prabodhanandou Saraswatim Thakurem se díváme na celý vesmír jako Vishwampurnam Sukhayati. Today,
we are looking at how the different varnas are manifesting from the Supreme Personality of God. Dnes se díváme na to, jak se různé jednotlivé varny projevují z různých částí nejvyšší osobnosti božství. Mukhabahura Padaja. That from the Virata Purusha's face is the Brahmanas. Tvář Virát Puruši jsou brahmanové. The Brahmanas represent the head, the face. Brahmanové představují hlavu nebo tvář. Specifically, the mouth of the Supreme Lord. Konkrétně ústa nejvyššího pána. The Brahmanas speak on behalf of the Supreme Lord. Brahmanové mluví za nejvyššího pána. The Brahmanas may also sometimes eat on behalf of the Lord. Někdy mohou jíst za nejvyššího pána. When offerings are made to the Brahmanas, they can accept them on behalf of the Supreme Lord. Když se předkládají obětiny brahmanům, tak oni je mohou přijímat za nejvyššího pána. In this way, the Brahmanas are having a special function in the arrangement of the Supreme Lord. Takže brahmanové mají zvláštní úlohu v řádu nejvyššího pána. They are very close and dear to him. Jsou velice blízcí a drazí. Because the Brahmanas are directly fulfilling his purpose. Ty brahmanové přímo naplňují jeho záměr. The other varnas may be more compromised. Ostatní varny už mohou dělat víc kompromisů. With personal desire. S vlastní osobní touhou. Still, a kshatriya also lives a life of sacrifice. Všem kshatriya žije život obětí. The kshatriya is dedicating his life to upholding principles of dharma. Zasvěcuje svůj život udržování principů dharmy. To establish these principles of dharma in society and to protect the citizens accordingly. Aby ustanovil principy dharmy ve společnosti a podle toho chránil občany. To support those who are following a dharmic path and to check those who are going against the principles of religion. Podporoval ty, kdo kráčejí dharmickou cestou a aby omezoval ty, kdo jsou proti dharmě. The spirit of kshatriya is also very much to sacrifice his life for the higher cause. Že kshatriya má tu náladu obětovat svůj život pro vyšší cíl. The Vaishyas are meant to generate facility. Vaishyové mají vytvářet prostředky. And of course the Vaishyas have some personal interest. Oni už mají svůj osobní zájem. They are interested in profit. Zájem o zisk. That is their driving factor. To je jejich poháněcí síla. If there was no profit, why would they work so hard? Kdyby nebyl zisk, tak proč by tak těžce pracovali? But then after they purify that tendency by being charitable. Ale potom očišťují tento sklon tím, že jsou dobročinní. But it is said that whereas the Brahmanas are in the mode of goodness, which means acting according to prescribed duty, je řečeno, že brahmanové jsou v kvalitě dobra, což znamená jednat podle předepsaných povinností. the kshatriyas are in the mode of passion. Kshatriyové v kvalitě vášně. And they may sometimes drift away from prescribed duty. Někdy se mohou odchýlit od předepsaných povinností. The Vaishyas, they are in a mixture of passion and ignorance. Vaishyové jsou nyní smíšenou vášní a nevědomostí. Therefore, the Vaishyas are inclined to forget the Supreme Lord and the principles of Dharma. Proto mají tendenci zapomínat na nejvyššího pána a zásady dharmy. A Sudra has a tendency to act according to his nature. Sudra má sklon jednat podle vlastní povahy. And just principles of Dharma are looked upon as not practical. Principy dharmy se dívá jako nepraktické. Nice, but not practical. To pěkné, ale není to praktické. And they simply
their purification is to somehow or other sacrifice their independence. Jejich očista spočívá v tom, že nějak obětují svoji nezávislost. And being a servant of the other varnas. A jsou služebníky těch zpívajících varen. And in that way, everyone within the system of varnashram is being purified. Tímhle způsobem každý v rámci varnášramského systému se očišťuje. So, as stated in Bhagavad Gita, Chaturvarnam Mayasistam, this is the arrangement of the Supreme Lord. Jak stojí v Bhagavad Gita, to zařídil nejvyšší pán. Because the Supreme Lord has carefully made an arrangement within the universe to disseminate knowledge. Nejvyšší pán pečlivě zavedl takový systém do vesmíru, aby se šířilo poznání. Because the Lord is always interested in delivering the conditioned souls. Že pán má pořád zájem vysvobozovat podmíněné duši. And in this way we are looking at this whole arrangement of the material universe. A takhle se díváme na celý řád hmotného vesmíru. And we're looking at the universal form. Díváme se na vesmírnou podobu. And in so many verses we see that so many things are connected to the Supreme Lord. V mnoha verších vidíme, jak mnoho věcí je spojených s nejvyšším pánem. In previous verses it has been mentioned artistic sense. V předchozích verších byl zmíněný umělecký smysl. The laws of Manu. Zákony Manua. And also musical ragas and rhythms. Hudební rágy a rytmy. In other words, the Lord is disseminating so many aspects of culture which are helpful to uplift the consciousness of the conditioned souls. Pán šíří mnoho různých aspektů kultury, které pomáhají povznést vědomí podmíněných duší. And therefore, throughout this chapter, we can see the merciful hand of the Supreme Lord. Proto v průběhu této kapitoly můžeme vidět milostivou ruku nejvyššího pána, who is somehow or other having great eagerness to deliver the conditioned souls. který velice chtí potom vysvobozovat podmíněné duše. That is important to understand. To je důležité chápat. Srila Prabhupada in the Bhagavad Gita in the purports to one of the nutshell verses, Tesam evanukam partam aham agyana jamtamaha, is pointing is making some points. Srila Prabhupada zdůrazňuje určité body ve významech k těmto klíčovým veršům Bhagavad Gita. Tesam evanukam partam. He translates so short, I let him trust him. Work hard to make it as brief as possible. Not too brief. I can make it a little more full, just put it all in. Yeah, just give it in juicy form. Give it the ras also. Not just the sutra. Yeah, so there, in that chapter of Bhagavad Gita, in these nutshell verses, Srila Prabhupada makes the point that the Supreme Lord is more eager to deliver the conditioned souls than the conditioned souls are to be delivered. Že ve významech těmto klíčovým veršům Bhagavad Gita Srila Prabhupada mluví o tom, jak nejvyšší pán chtí víc potom, aby vysvobodil od podmíněné duše, než oni sami chtí potom, aby byli vysvobozeni. So that is a fact. Krishna is always looking for opportunities to bring us back to Godhead. Tak to je pravda. Krishna pořád hledá příležitosti, jak nás přivést zpátky k Bohu. And in the third line of that verse, Tesam evanukam partam aham agyana jamtamaha nasyami atmabhavasto, Srila Prabhupada is describing how the Supreme Lord is waiting within the consciousness of the living being. A Srila Prabhupada vysvětluje, jak ve třetím řádku toho verše Tešam evanukam partam a naše atmabhavasto, Krishna čeká na to, jak zapůsobit ve vědomí podmíněných duší, jak je vysvobodil. And then
as soon as the living being is having a slight inclination to the Supreme Lord, the Lord is already beginning to shower his mercy upon him. A jakmile má živá bytost sebe menší touhu se odevzdat nejvyšším pánu, tak on je okamžitě připravený zahrnout všemi možnými způsoby pomoci. And immediately begins to reveal his presence. Okamžitě začne vyjevovat svoji přítomnost. So that is the idea of the entire universe. A to je myšlenka za celým vesmírem. It is said, Vasudeva para Veda, Vasudeva para Maka, Vasudeva para Kriya, Vasudeva para Yoga. That Vasudeva, or the Supreme Personality of Godhead, is the aim of all knowledge. Řečeno, že Vasudeva, nejvyšší osobnost božství, je cílem všeho poznání. Sri Chaitanya Mahaprabhu asked Ramananda Roy, he said, what is the most important type of education? Chaitanya Mahaprabhu se ptal Ramanandy Raje, co je nejvýznamnějším druhem vzdělání. Ramananda Roy said, there is no important education other than education about devotional service. Ramananda Raje odpověděl, že žádné významné vzdělání neexistuje, kromě vzdělání o oddané službě nejvyšším pánu. Vasudeva Paraveda. Therefore, the purpose of all knowledge is Vasudeva. Takže cílem všeho poznání je Vasudeva. And of course, Prabhupada gave that simple example, saying that all material knowledge simply zero. Prabhupada dával ten jednoduchý příklad. Veškeré hmotné poznání je prostě nula. But you put the one Krishna in front, ale když dáte jedničku Krishny dopředu, and all those zeros become valuable. Všechny ty nuly získají hodnotu. In other words, mundane knowledge connected with devotional service can be useful. Slovy světské poznání spojené s oddanou službou může být užitečné. Still, without devotional service, what is the point of anything in this world? Bez oddané služby, jakou má cenu cokoliv na tomto světě. Vasudeva Paraveda. Then Vasudeva Paramaka, that ultimately all sacrifices are meant for the Supreme Personality of Godhead. V konečném smyslu jsou všechny oběti určené pro nejvyšší osobnost božství. If we really want to read a little broader and we want to have looks in translations of different Puranas, pokud si chceme rozšiřovat obzory a číst v různých překladech různých Purán, we can see that actually there are so many descriptions about karma kanda. Můžeme najít spoustu popisů karma kandy. Different rituals that can be performed to give some temporary benefits. Různé obřady, které se dají vykonávat, aby přinesly dočasné zisky. And in this way, Srimad-Bhagavatam is most wonderful. Z tohoto hlediska Srimad-Bhagavatam je nejúžasnější. Because Srimad-Bhagavatam is completely dedicated to pleasing the Supreme Personality of Godhead. Srimad-Bhagavatam je plně věnovaný potěšení nejvyšší osobnosti božství. Sri Chaitanya Mahaprabhu stated in the Chaitanya Bhagavat that Bhagavatam in the beginning, in the middle and in the end is only describing pure devotional service to the Lord. Chaitanya Mahaprabhu prohlásil v Chaitanya Bhagavatě, že Srimad-Bhagavatam na začátku, uprostřed i na konci popisuje jenom čistou danou službu nejvyššímu pánu. So when we are looking at this chapter describing the Virata Purush, we are looking at that chapter in the context of the entire Bhagavatam. Když se díváme na tuhle kapitolu popisující Virata Purush, tak se díváme v kontextu celého Bhagavatam. We are not looking at an isolated concept of the Virata Purush. Díváme se jenom na izolované pojetí Virata Puruši. But rather we are looking at the Supreme Personality of God, Sri Krishna. Díváme se na nejvyšší osobnost božství Sri Krishnu. And that this Virat Purush concept is simply revealing the presence of Krishna. Že toto pojetí Virata Puruši jednoduše vyjevuje přítomnost Krishny. And in the same way we see here that
when there are descriptions given about the demigods, Zároveň tady vidíme, když jsou uvedené popisy polobohů, that behind the demigods also we find simply the Supreme Personality of God. tak i za těmito polobohy nacházíme jenom nejvyšší osobnost božství. And that they are also simply deriving their power from the Supreme Personality of Godhead. Že oni také berou svoji sílu jenom od nejvyšší osobnosti božství. And that they are also simply meant to offer sacrifices to the Supreme Personality of Godhead. A jejich posláním také je jenom dělat oběti pro nejvyšší osobnost božství. So in the later portion of the purport, Srila Prabhupada describes about offering sacrifices. V té druhé části významu Srila Prabhupada popisuje poskytování obětí. And he's describing how initially sacrifice really meant offerings of ghee within the sacrificial fire. Uvádí, že původně oběť znamenala obětovat ghee do obětního ohně. Because this is the natural arrangement of the Supreme Lord. To je, jak to přirozeným způsobem zařídil nejvyšší Pán. Within a society which is properly arranged, the society is based on protection of the cow and bull. Správně zorganizovaná společnost závisí na ochraně krávy a býka. But now we're living in a different time when man has made very, very extensive arrangement with the material energy. Teď žijeme v jiné době, kdy člověk udělal rozsáhlé aranžmány, jak používat hmotnou energii. So therefore, Srila Prabhupada said, since we've expended our endeavors into creating so many things, now we should offer the fruits of that labor also to the Supreme Lord. Srila Prabhupada píše, jako jsme expandovali svoje snahy na vytváření tolika různých věcí, tak musíme rozšířit to, že budeme tyto věci a výsledky obětovat nejvyšším Pánu. But the principle of sacrifice has to remain. Ale princip obětí musí zůstat zachován. So whatever we obtain from our labor, we have to engage it in sacrifice. Takže cokoliv získáme díky své práci, musíme věnovat do obětí. Then at the end, Srila Prabhupada refers to the Yuga Dharma, the chanting of the holy name. Na konci se Srila Prabhupada odvolává na Yuga Dharma, neboli zpívání svatých jmen. In other words, we must engage all our assets in the service of the Yuga Dharma. Vysloví veškeré věci, které máme, musíme zaměstnat ve službě Yuga Dharmy. Somehow or other, we must use our assets to propagate the Sankirtan movement of the Supreme Lord. Musíme své vlastnictví používat pro propagaci Sankirtanového hnutí Pána. That is yagya. To je yagya. Of course, we could just simply have no assets and be like Haridas Thakur. Taky bychom nemuseli mít nic a být jako Haridas Thakur. And just chant. Jenom zpívat. But as long as we have so many material assets, we must make sure that somehow or other we engage in sacrifice. Dokud máme spoustu hmotných věcí, tak jenom musíme se postarat o to, aby se zaměstnávali v oběti. Otherwise, the possession of all those things will cover our consciousness. Jinak vlastnictví všech těchto věcí zahalí naše vědomí. If we don't use the material objects that we attain from our labor in service to the Supreme Lord, then these objects will cover our consciousness. Když hmotné věci, které získáme svou prací, nepoužíváme ve službě nejvyššímu Pánu, tak zahalí naše vědomí. And we will forget the Supreme Lord. A zapomeneme na nejvyššího Pána. So, therefore, padam yadvipadam natesham. There is great danger at every step in this material world. Takže v tomto hmotném světě hrozí velké nebezpečí na každém kroku. And the greatest danger is that we may forget the Supreme Lord. To největší nebezpečí je, že můžeme zapomenout na nejvyššího Pána. That is the danger that we are always lurking. To je nebezpečí, které pořád visí ve vzduchu.
So therefore, we have to make many arrangements to protect ourselves from the illusory energy. Takže musíme mnoha způsoby zařizovat, abychom se ochránili před iluzorní energií, which makes us forget the Supreme Lord. která způsobuje, že zapomínáme na nejvyššího Pána. And as long as we always glorify the Lord, worship the Lord, serve the Lord, then we can remember the Supreme Lord. Pokud neustále oslavujeme nejvyššího Pána, uctíváme nejvyššího Pána, sloužíme mu, tak na něj můžeme vzpomínat. And that is really the purpose of Srimad-Bhagavatam. To je účel Srimad-bhagavatam. To help us in a very thorough way to see everything connected with the Supreme Lord. Velice důkladným způsobem nám pomáhat vidět všechno ve spojení s nejvyšším Pánem. And in this section of the Srimad-Bhagavatam, it is very nice. V téhle sekci Srimad-bhagavatamu je to velice pěkné. As you can see how everything is so intimately connected with Krishna. Můžeme tady vidět, jak všechno je velice důvěrně a blízce spojené s Krishnou. Otherwise we would have a concept, yes, Krishna is there in the spiritual world, but we are here struggling with Maya. My bychom měli představu, no Krishna je tam v duchovním světě a my tady zápasíme s Májou. And it's so difficult to fight Krishna. Je to tak těžké najít Krishnu. But Bhagavatam is teaching us, no, Krishna is here. Bhagavatam nás učí, ne, Krishna je tady. Krishna is everywhere. Krishna je všude. Not just through some philosophical concept. Nejenom skrze nějaké filozofické pojetí. But Bhagavatam drives it home very practically. Bhagavatam to ukazuje velice praktickým způsobem. How every aspect of our life is connected to the Supreme Lord. Je každý aspekt našeho života spojený s nejvyšším Pánem. And in that way, Bhagavatam makes it easier for us to remember the Supreme Lord. Tak nám Bhagavatam usnadňuje vzpomínat na nejvyššího Pána. In that way, we can get great benefit by reading these verses about the Virat Purush. Tak to můžeme získávat velký prospěch ze čtení těchto veršů o Virat Purushovi. Which is described in text 38 as the gross material gigantic conception of the personality of Godhead. 38. sloce popsán jako ohromné, hrubohmotné pojetí osobnosti božství. So here we are spending our time studying this gross material gigantic conception of the personality of God. Tady trávíme čas studiem ohromného, hrubohmotného pojetí osobnosti božství. And we see behind that gross conception, directly behind, we see Govinda Mahapurusha. Přímo za tím hrubohmotným pojetím vidíme Govinda Mahapurusha. The original Purusha, the Supreme Personality of Godhead, Govinda. Původního Purušu, nejvyšší osobnost božství Govinda. Any questions? My question was if we are not missing in our movement Kshatriyas. I see so many Brahmanas around me, you, Krishna Kshetra Prabhu, Punya Palaka Prabhu, so many Brahmanas and so many Shudras like me also, and maybe some few Vaishyas, but I see no executive, like you talked about. It's behind you. Someone is not following the path of Dharma, like for example from the Yatra account, a little bit, some few millions like happens, and okay, everybody tells, oh, this is bad, but no one comes and like strict warrior which holds on then naturally in the Kali Yuga everybody says, oh, this is so peaceful movement. Okay. Ta Peťa postrádá kšatrijev, který by tvrdě trestali kdokoliv chce zneužívat finance a podobně. Yes, because ISKCON is not a society which is really representing Varnashram. ISKCON není společností, která by skutečně představovala Varnashram. We don't really have fully developed Varnashram within our movement. V našem hnutí nemáme plně vyvinutou Varnashram. Nor is that entirely
our objective. Ani to není tak úplně naším cílem. Because Varna ashram is really the Vedic culture. Varnášrama znamená védská kultura. And there's a difference between the Sankirtan movement and Vedic culture. Je rozdíl mezi sankirtanovým hnutím a védskou kulturou. Varna ashram offers kula dharma, it offers particular types of religious instructions for people who are in different situations of life. Varnášrama zahrnuje kula dharmu a různé náboženské pokyny pro různé osoby v různých životních postavách. Very refined, intricate injunctions. Velice vypilované detailní pokyny. So Srila Prabhupada says that the process of reformation through the Varna ashram system is a process that can be compared to a very refined work, just like a goldsmith is hammering very carefully to shape an ornament. Prabhupada říkal, že proces nápravy prostřednictvím varnášramského systému je velice jemná práce, jako když slatník svým kladívkem dělá na velkých detailech. And he says that the Sankirtan movement is more like the hammer of the blacksmith, a big hammer and in one blow, boff. Říkal, že sankirtanové hnutí je spíš jak velké kladivo kováře, který jedním úderem prostě všechno změní. So, in this Sankirtan movement, the chanting of the holy name is the principal means of process, principal means of progress. V sankirtanovém hnutí je zpívání svatých jmen hlavním prostředkem, jak dělat pokrok. And the and Varna ashram is defined by Srila Rupa Goswami as a material system. Varnášramu definuje Srila Rupa Goswami jako hmotný systém. Srila Rupa Goswami in the Bhakti Rasamrita Sindhu makes a statement is that Varna ashram is not one of the limbs of bhakti. Bhakti Rasamrita Sindhu Goswami prohlašuje, že Varnášrama není jednou z částí bhakti. You don't get bhakti from Varna ashram. Z Varnášramy nedostanete bhakti. One can engage that Varna ashram in the service of the Lord, Sansiddhir Haritosanam, for the pleasure of the Lord. Je možné zaměstnat Varnášramu pro uspokojení nejvyššího Pána. And then it may produce transcendental results. Může přinášet transcendentální výsledky. So Varna ashram is more like a support structure. Takže Varnášram je spíš podpůrná struktura. I sometimes have the audacity to compare it to crutches. A někdy mám tu troufalost přirovnat k berlím. It's just like if someone cannot walk due to, let's say, an accident or some problem like that, okay, he's on crutches. Když někdo kvůli nějaké nehodě problému nemůže pořádně chodit, tak potřebuje berle. But later, as he gets more and more cured, Ale později, když bude čím dál víc zdravý, he's less and less dependent on Varna ashram. už bude míň a míň záviset na Varnášramu. And then can just go to the stage of Paramahansa. To může jít do stádia Paramahansa. So that's what we really want, To je, co skutečně chceme. a movement of Paramahansas, Paramahansa. not a movement of Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, Sudras. Ne, hnutí Brahmanů, Kšatriů, Vajšů, Sudrů. So therefore, because we are not really a society which is based on Varna ashram, Protože nejsme společností založené na Varnášramě. therefore it's true, we are lacking especially powerful kings. Je to pravda, že nám chybí zvlášť mocní králové. Even if we have some people who have inclinations of being kshatriya, Když máme nějaké lidi, kteří tíhnou k tomu být kšátrí, they have no army. nemají armádu. So it doesn't really do the job. Takže to myslím, že to nefunguje. But our society is based on other principles. Naše společnost je založená na jiných principech. We have spiritual authority. Máme duchovní autoritu. And we have our law, our principal law is sadachara. Naším základačár
the behavior of a saintly person. Chování svaté osoby. So our aim is not just to become Vaishyas and all these Sudras, Kshatriyas, Brahmanas. Our aim is pure devotees. Naším cílem není být Vaishí, Šudry, Kshatri, Brahmany, ale čistými oddanými. So we have to stop kind of looking at ourselves. I'm a Vaishya, I'm a Sudra, I'm a this, I'm a that. I'm a candidate to become Paramahansa. Takže my se na sebe přestáváme dívat, jako já jsem Šudra, Vaishya nebo cokoliv, ale kandidát na to stát se Paramahansou. And you see that in the Varnashram system, the Babaji Vesh is particularly meant for Paramahansa. V varnášramském systému je Babaji Vesh, jako určená pro Paramahansi. And the first thing they do, take off their Brahminical thread. První věc, kterou dělají, že si sundají brahmanskou šňůru. Because it's Sarvopadi Viniyamuktam Tat Paratvedaniyanam Rishikesha Sevanam Bhukti Uchite. It's all about giving up all designation. Co je to o tom vzdát se veškerých označení. Simply become the servant of the Lord. Jenom se stát služebníkem nejvyššího Pána. And engage our senses for pleasing the senses of the master of the senses. Zaměstnávat naše smysly službou smyslům Pána smyslu. That's what this movement is for. K tomu je toto hnutí určené. So we don't really need such heavy kshatriya. Nepotřebujeme ty ostré kšatrie. We need devotees who surrender. Potřebujeme oddané, kteří se odevzdají. Not like some guy with a sword and it says you better surrender. Nějakého pána s mečem, který řekne, radši se odevzdej, nebo We need devotees who just, simply because Srila Prabhupada desired it, cooperate with the temple president. Potřebujeme oddané, kteří budou, protože to Srila Prabhupada přál, kteří budou spolupracovat s temple prezidentem. Even although he doesn't have an army. I když nemá armádu. In the third canto of Srimad-Bhagavatam, Srila Prabhupada explains, he compares the form of the deities, Archa Vigraha, to the form of Virat Purusha. Please, can you explain? No, because my mind is, I haven't just... Okay. I will bring the book next time. I haven't really meditated on it. So. Okay. Jestli je možné vysvětlit srovnání Virat Puruši a Archa Vigraha, ale čeká na to. Jsem teď nemeditoval, takže to bych teď nechtěl se do toho pouštět. Maybe we can comment, but it's better to first look at the text and look at the context. To je lepší vždycky mít tu knížku sebou a podívat se na celý kontext. Kind of a detailed question. In Prabhupada's translation, it comes in word for word, it comes in translation, and it comes in purport also. It uses the expression feasible goods for dravyatmaka karma. Any thoughts on what he means by feasible goods? Okay. Sorry. V těch už v překladu jednotlivých slovíček a v překladu celého textu i ve významu Prabhupada mluví o dostupných prostředcích, tak jak, co by se tím mohlo mít? Yes, but I think that it depends on the ability of an individual, what is feasible. Myslím, že to závisí na schopnostech jednotlivé osoby, co je dostupné. What is feasible for one is not feasible for another. Co je dostupné pro jednoho, není dostupné pro všechny. But feasible goods are generally goods that are directly mentioned by the Lord as offerable. Také dostupné věci jsou věci, které Pán zmiňuje jako vhodné k obětování. Patram, pushpam, planto, yam and all these kind of things. Fruit, flower, water, leaf. Ovoce, květ, lístek, trochu vody.
See, some things become more difficult to offer to the Lord. Některé věci je trochu těžší obětovat Pánu. VAT 69. No, how to offer VAT 69 to the Lord. I have to think for a minute what that is. Okay. You see it on the airports when you travel. Some substance which is in the alcoholic category. Nějaký nápoj z kategorie alkoholu. 69. So how to use this in the service of the Lord? Tohle to zaměstnat ve službě Pánu. If I think about it, I could imagine you could use it to disinfect, some cuts that the Vaishnavas may have, or something like this. Bych si dovedl představit, že by se s tím mohla dělat nějaká dezinfekce nějakých ran. I'm saying, so if one is very creative, then many things may become feasible to offer in the service of the Lord. Pokud někdo je hodně tvůrčí, tak spousta věcí může být dostupných pro službu Pánu. Just like the story about Srila Prabhupada when he was invited for some public program and there were other speakers, also some Mayavadis. Když Prabhupádu jednou pozvali na veřejný program, kde byli další přednášející, včetně nějakých Mayavadí. And one of these Mayavadis came forward and presented Prabhupada with a whole box of brochures. A jeden z těch Mayavadích předstoupil a dal Prabhupádovi celou krabici nějakých brožurek. Prabhupada told the devotees to keep the brochures. Prabhupád řekl daným, aby je uchovali. And sometime later, during a Sunday feast, he asked for the brochures. A nějaký čas později při nedělní hostině požádal o ty brožurky. And he told the devotees to distribute them to the audience. Řekl daným, aby to rozdali tam posluchačům. Everyone's like really shocked. I mean, what are we getting now? He starts to distribute Mayavadi brochures. Byli šokovaní, on tady chce, abychom rozdávali majavánské brožurky. And Prabhupada made sure that everyone got one. Did everyone get a brochure? Prabhupada se ještě ujistil, máte všichni brožurky? Yes, everyone got. Všichni to dostali. Prabhupada said, okay, very good. Now open your brochure. Prabhupada řekl, dobře, tak teď otevřete ty brožurky. It was like one of these fold in three things, nice glossy paper. A to bylo takové ty letáky složené na třetiny na lesklém hladkém křídovém papíře. This was very long. For nice glossy paper. Anyway, so no, very good, very good. So he put it on and then Prabhupada said to everyone, yes, and now put it in front of you on the floor. Potom Prabhupada řekl, teď si to položte před sebou na zem. And then he told the devotees to serve prasadam on those brochures. A řekl daným, aby na ty brožurky sloužili prasadam. Which was very nice. Plates. Že Prabhupada ušetřil peníze za talíře. But he was also engaging this Mayavadi, his offering in service to the Lord. Dokonce ještě zaměstnal to, co mu ten Mayavadi dal. And he made a point about the contents. Zároveň dal najevo, co asi tak obsahuje ta brožurka za obsah. Yeah. So in this way, if one is very intelligent, then one can find many ways to make goods feasible to offer to the Lord. Pokud je někdo inteligentní, tak může myslet spoustu způsobů, jak dělat věci použitelnými pro službu Pánu. But mostly a fruit, a flower, a leaf, some water. Ale hlavně je to ovoce, lístek, květinu, vodu. I also think like, we live in a world which is sometimes described as being based or founded on ugra karma. Jsem si říkal, že žijeme ve světě, který je dost založený na ugra karmě. Prabhupada translate horrible work meant to destroy the world. Prabhupada překládá jako hrozná práce určená ke zničení světa. Ugra, aggressive. Ugra je agresivní. So we have all these ugra things. Všechny tyhle ty ugra věci.
and we engage all these ugra things in the service of the Lord. Všechny ty ugra věci zaměstnáváme ve službě Pánu. But they're still ugra. Pořád jsou ugra. It's like, I know myself, right? And like when I'm driving, the first hour I may still be a human being. Sám, když řídím, možná první hodinu jsem pořád ještě lidskou bytostí. But if it's a long drive, then after some time I become an extension of the machine. Když to je dlouhá cesta, tak se stanu jenom rozšířením toho stroje. And if some idiot makes a stupid maneuver in front of me, I just want a button on my dashboard with a terrible flamethrower that I can just burn into ashes. Když nějaký idiot přede mnou udělá nějakou stupiditu, tak bych nejradši ho spálil nějakým přístrojem se své palubní desky. Okay. Krishna Kshetra wants a laser. Laser. Or mother. But anyway, well, I like the old effect of the flames and everything. Mně se líbí ty plameny, tak vyšlehaly. For me, a laser is too clean. Laser moc čistý. That's what Krishna Kshetra Prabhu likes about the laser. Krishna Kshetra Prabhu má rád na laseru. Little impersonal. Osobní. Whatever may be, whether it's a laser or a Rocket. okay, you want a rocket, you know, whatever it is, the car brings out this tendency. Že cokoliv, ale prostě auto vzbuzuje tyhle tendence člověka. Whereas normally I don't think of zapping or burning people. Možná na to nemyslím, že bych lidi chtěl střílet nebo spalovat. So my point is we engage all these ugra things in the service of the Lord, but it could very easily still have an ugra effect on us if we're slightly conditioned. My si zaměstnáváme tyhle ugra věci ve službě Pánu, ale pokud jsme trochu podmínění, tak to může mít ugra efekty na naše vědomí. Therefore, I think we should be a little careful about engaging all these ugra things in the service of the Lord. Si říkám, že musíme být docela opatrní, když zaměstnáváme tyhle ugra věci ve službě Pánu. If we don't really have to. Pokud skutečně nemusíme. Because when I sit behind my ugra computer, Když sedím za svým ugra počítačem, then I realized that it really just eats up all my time, and my hearing and chanting is really becoming minimized by the thing. tak si uvědomuji, jak to požírá všechny můj čas, se omezuje moje naslouchání, zpívání. And then for some days I don't turn on the little darling. Pár dní toho drahouška nepustím. Those can be very nice days, actually. Tak to jsou velice pěkné dny. So therefore, this yukta vairagya concept of let's just take any ugra thing, any hellish thing, and offer it in the service of the Lord. If we need to, otherwise, if we don't need to, we can also leave it. Takže chceme tohle pojetí yukta vairagya, všechny ty ugra pekelné věci zaměstnávat ve službě Pánu, tak pokud musíme, tak jo, ale pokud nemusíme, tak je taky můžeme nechat být. Would you have an additional insight on this feasible goods? Nějaký dodatečný náhled. Did me stop. Thank you very much. Shri Prabhupada ki Kadamba Kanana Maharaj. Jai.